protože každá informace může mít určitou hodnotu. Tak, takže ještě jednou, dámy a pánové, krásný večer, zdravím vás z Malediv a pojďme se podívat, o čem dneska budu tady zhruba hodinku, hodinku a půl maximálně prezentovat. V první řadě musím říci, že nejsem ničím výjimečný. Jsem člověk z masa a kosti jako vy. Letos mi bude 66 let, ale jak už jsem řekl, věk je jenom číslo, dámy a pánové, a jsem velmi rád, že člověk vlastně i v tomto věku může fungovat, jinak už jsem v důchodu. Ale aktuálně ten můj příběh je už zajímavý tím, že samozřejmě kdysi jsem chodil do práce. Vyučil jsem se jako elektromontér a pro zajímavost z Kraslic, kde jsem pak šel do Sokolova, a pak zpátky do Kraslic, kde jsem dělal vlastně v hudebních nástrojích Famáty v Kraslicích. Ale přitom jsem sportoval a zjistil jsem, že už jako malý kluk toužím po penězích. A věřte mi, je spousta lidí, který má velký touhy mít hodně peněz, užít si života, mít také čas, mít zdraví. Je otázkou, kdo si to dneska může splnit nebo kdo si to může dovolit. Ale díky síťovému marketingu, ke kterému jsem se dostal před zhruba 33 lety, tak musím říci, že přesně byla to doba, kdy jsem začal přemýšlet. Jelikož z toho jednoho zaměstnání, kde jsem dělal různé aktivity vedlejších zaměstnání, to znamená různé přesčasy, skončil jsem potom na dráze a věřte mi, ta práce v Sokolově na parní mašince, pak na dýzlech, mě opravdu bavila. Jenomže, jak už jsem tady nastínil, byl jsem tam od rána do večera a můj táta mi ještě vždycky říkal, že z toho vůbec nic nemá. Mě bylo 22 a já jsem říkal, tati, ale já si potřebuji vydělávat peníze. V práci mě milovali, protože kdykoliv jsem šel domů, tak strojmistr říkal, pane Verero, pojďte, mám pro vás další vloženou šichtu, takže já jsem opravdu na té mašince mohl i spát. Postupně jsem ale zjistil jednu důležitou věc, že, jak už jsem řekl, pokud máte své koníčky, záliby a je to něčím omezeno, a to bylo právě tím mým zaměstnáním, tak jsem začal hledat dál. Našel jsem potom fabriku, která mi byla doporučena, a byly to železárny, Hrádek Kurokycan. Dneska vám musím říct, je to skanzen. A v té fabrice jsem zároveň hrál fotbal a pak logicky ještě přitom jsem dělal další zaměstnání, protože ani v té fabrice mě nezaplatili tak, abych si mohl říct si, teď si koupím nový auto, budu cestovat na drahý dovolený a tak dále. Ale v té fabrice, přátelé, jsem opravdu makal. Makal jsem tam soboty, neděle, přes časy, raní, odpolední, pak jsem změnil provoz, šel jsem z jednoho provozu na druhý, jelikož z nejlepšího pracovníka v době totality udělali nakonec pomalu nejhoršího, takže jsem se obhájil, kamarád mi nabídnul tuhle ten další provoz, to byla to hrubá válcovna, dneska opravdu je to skanzen. A přátelé, v té době, když jsem v té fabrice makal jako šroub, tak jsem si začal přemýšlet, jak z toho začarovaného kruhu ven. A věřte mi, ty moje sny a cíle byly tak silný, že jsem říkal, opravdu chci cestovat, chci mít na nový auto a tak dále a tak dále. A v té době jsem se rozhodl, že něco budu muset změnit. A přišla první příležitost, jelikož pokud vám nestačí peníze a honíte to na úkor svého zaměstnání, a samozřejmě, vy si něco přivyděláváte, jak už jsem řekl, i to ježdění ještě nákladňákému národního výboru, to byl nějaký dyška, jenomže já jsem přistavil auto k baráku, šel jsem na odpoj na dočiny, nebo eventuálně sobota, neděle. No a pokud nám rostou, přátelé, náklady, tak všichni dobře víte, jak to vypadá. Člověk začne určitým způsobem mít trošku stres a začíná buď přibírat další práci, anebo eventuálně bude chtít přidat od nějakého svého šéfa, od svého nadřízeného a bohužel tam se toho moc nedočkáme. A protože je to vlastně neustálej stereotyp, ráno, odpoledne, večer, to znamená práce domov, práce domov, práce domov a pak přichází co? Pak přichází možná určitá realita, jak eventuálně se dostat do důchodu a krom toho ještě zdravý a zabezpečený. Víte, nejdůležitější je se zastavit, přátelé, a začít přemýšlet a teď zrovna se zamyslete a začnete přemýšlet, jaká je cena hodiny vašeho života. Já když si vzpomenu, vlastně, jak opravdu to nikam nevedlo,
Dokonce kolikrát ty vaše plány sny se velmi rychle rozplynuly, protože člověk na to neměl peníze. A nejhorší je, bohužel, pokud v rodinách se stává nějaký malér. Jo, prostě přijde někdo někde o nějaký peníze, nějakou i špatnou investicí, anebo eventuálně přijde i rozpad rodiny, což se také stává, a další věci. Leta jdou, to nám samozřejmě nikdo nezastaví. Ale v dnešní době je velmi důležité začít přemýšlet, jak to bude vypadat v době, kdy člověk samozřejmě se dostává do důchodu. Víte, jsou dvě možnosti. Buď člověk začne hledat nějakou alternativu, nějakou změnu, anebo, jak už jsem řekl, dlouhodobě budeme chodit do práce a pak se budeme těšit na ten zasloužený odpočinek, zasloužený důchod. Bohužel je to katastrofa. Já vždycky říkám dneska mladým lidem, začněte přemýšlet, protože do důchodu máte daleko. A pokud dneska se ptáte lidí v produktivním věku, jak jsou na tom dneska vůbec finančně, to znamená, jestli mají nakřečkováno důchod, tak většina lidí vám řekne, nemají. A nebo se jich zeptejte, co by se stalo, kdyby si teď ztratil práci. V době koronaviru, vemte si, kolik lidí opravdu je na tom velmi špatně. Ale je zajímavý, že taky plno lidí je na tom velmi dobře, protože našli cestu, jak i v této situaci může člověk vydělávat a ne malý peníze. Příklad naší obchodní aktivity a spousta z vás samozřejmě už jsou dneska na tom daleko lépe, než třeba před rokem, půl rokem a tak dále. A v dnešní době určitě mi dáte za pravdu, že ta situace samozřejmě může být daleko lepší, ale také bohužel může být daleko horší. Reforma důchodu, když do propasti, tak na plný plyn. A právě v tomto směru se ptejte lidí, jak jsou spokojení vlastně ze svojí nejen finanční situací, ale ze svojí časovou situací, jak jsou spokojení se svým zdravím. A pokud nejsou spokojeni, tak jestli to chtějí řešit. A já když právě v době, když jsem chodil do zaměstnání, tak opravdu jsem musel něco najít, nějakou změnu. A to je přesně to, co tady budu citovat. Pokud nenajdete způsob, jak si obstarávat příjem, i když nepracujete, pak budete muset pracovat, dokud nezemřete. A přátelé, v dnešní době to není žádná hitparáda. A já v době, když jsem právě chodil do zaměstnání, tak představte si, že se ke mně dostalo nějaký MLM. Síťový marketing. Dneska logicky, když někomu řeknete MLM, tak možná ho vystrašíte. Takže pokud dneska se mě někdo ptá, dámy a pánové, hele, co ty vůbec děláš? Já říkám, já? Co bych dělal? Jsem v důchodu. Ale užívám si života, mám čas, mám zdraví a peníze. A přitom ještě jsem se dostal k zajímavým produktům jedné firmy, která mi samozřejmě touto formou pomáhá vlastně ochránit moje zdraví, zdraví svojí rodiny. A ta firma mě za to platí. No nekecej, no samozřejmě. A to je přesně i ta odpověď, kolik lidí dneska nás sleduje s manželkou na Facebooku. Oni jsou zvědaví. Časem samozřejmě oni jsou zvědaví, jenom aby se podívali, ale pak jsou lidi, kteří jsou zvědaví dostat se k informacím. Přátelé, informace je to nejdražší zboží. A pokud lidé samozřejmě mají co de facto odprezentovat, co představit, tak v tomto směru tak to dělejte. A v té době, když jsem chodil do zaměstnání a dostala se ke mně první příležitost, tak vám musím říct jednu důležitou zprávu. Jsem vlastně neuměl vůbec nic. A v té době samozřejmě jsem měl strach, nikdy jsem to nedělal, minimální podpora v rodině, protože v té době, když jsem přišel domů a řekl jsem bývalý ženě, ale mám tady nějakou příležitost, podívej se, tady mám nějaký katalogy, byla to jedna zahraniční firma a moje žena tenkrát řekla, no já nevím, já bych do toho nešla, to nikdo nebude kupovat, to je drahý. A představte si, kdybych na to kejvnul, tak tady s váma dneska ani nekomunikuji. Nevím, co bych dělal. Ale na druhou stranu já jsem mi odpověděl, ale jak to pro Boha víš, když jsem to ani nevyzkoušel. Takže moje síle, moje sny a touhy byly tak velký, že jsem řekl, jdu do toho. Měl jsem na to 2 dny, přátelé, 2 dny a to rozhodnutí bylo fakt klíčové. Tak proč to neskusit? Vemte si, kolik lidí dneska dostávají od vás šanci změnit život. Vy jim ukážete výsledky, které dokonce ohromí, a přesto mají strach.
Myslíte si, že se nám to nestává? Stává, je v pohodě. A tam jsou dvě alternativy. Buď toho člověka nějakou formou nezmanipulujete, ale dokážete vlastně změnit to jeho myšlení v hlavě, aby se nebál, že má obrovskou podporu a že ta firma má samozřejmě také velmi dobré zázemí, kvalitní produkt a že ten člověk nemůže tady nic ztratit. Že tady nic neriskuje. A pak na rovinu je velmi důležitý, jak kvalitní jste sponzor, jak kvalitnímu vlastně dokážete pomoci v těch prvních krůčcích. Já jsem se taky tenkrát ptal té dámy, sponzorky, vy mě pomůžete? Dvě prezentace mi udělala. Když jsem viděl, že to funguje, jak jsem řekl, když ona, tak proč ne já? Bez zkušeností. Jenomže dámy a pánové, víte, ono není zadarmo. Já jsem v té době samozřejmě na sobě pracoval. Stále jsem chodil do zaměstnání, tady dám jeden velký důraz. Neopouštějte zaměstnání, pokud vám jakákoliv výdělečná činnost přináší peníze a může se stát, že už budete třeba brát víc než v tom zaměstnání. Tak si to ještě párkrát ověřte a pak klidně dejte s Bohem svý práci, protože zjistíte kolt u společnosti Harmonela, že to, co má dneska k dispozici, jaký systém, jakou podporu, tak to jsem nezažil, přátel, za 30 let nikde. Já jsem dělal pro různé zahraniční firmy, měl jsem to všechno na bedrech, zařizoval jsem veškeré prezentace, materiály, jezdili jsme do zahraničí pro produkty a tak dále a tak dále. Dokonce americké firmy to mají postavené tak, že pokud samozřejmě chcete rozjet třeba Českou republiku, tak přátelé, nejdříve musíte postavit síť, udělat nějaký obrat a teprve se s váma někdo bude bavit. A tady jsme dostali neskutečnou příležitost 3.12. roku 2019. Vyposlechli jsme si společnost, ochutnali produkty, seznámili se s marketingem a s manželkou jsme jeli doma a říkali jsme, to je zajímavý do toho den. Neskutečně děkujeme vlastně této příležitosti, protože Harmonelo, to je extrém. A věřte mně, protože to, co je tady, ještě neznamená vůbec nic, protože ta firma je startupová. Další důležitá věc, samozřejmě, když už člověk do toho jde, tak se nenechte otrávit neúspěchem, přátelé. Já o tom za chviličku budu hovořit. Probereme 6 kroků, ale co je důležitý? Čtěte některé materiály, knížky. Já když tenkrát vlastně v té práci jsem začal vlastně přemýšlet o tom, jak bych mohl být úspěšný, tak mě nejvíce oslovila kniha Myšlení bohatství, protože pokud člověk dneska v hlavě má, že budete chudý, že nevyděláte peníze, že nebudete úspěšný, tak nebudete. Vy si tam musíte uložit, budu bohatý, budu mít peníze, budu si užívat života, budu mít čas, budu mít zdraví a budu rozhodovat koho svému do svého týmu. Přátelé, tohle to je velmi důležité, taky to dneska tak děláme. A věřte mi, už to není o tom, jako dřív, když jsme se třeba i my třásli, jestli náhodou ten člověk nám řekne ano. Dneska máme úplně jinou zkušenost s manželkou, ale řeknu vám, ten začátek je u každého stejný. Možná si dneska někdo řekne, no 33 let, tak to se panovi Benedovi mluví. On vždycky ty lidi vezme, přetáhne. Já vám povím jednu věc. Není to pravda, protože plno lidí z dřívějších aktivit jsou mrtví. To znamená, jsou vyhaslí totálně. Jak je možný, že já v 66 letech ještě funguji? Protože přišla nová míza. Poslední společnost, kde jsme byli vlastně přes 4 roky, kde tam byl lídr Michal Karmazin, který ho zlikvidovali. Majitel si myslel, jak vyhrál, nevyhrál, on neskutečně prohrál. A my vlastně děkujeme, že protože i špatná vlastně aktivita, ne špatná aktivita, špatné nějaké vyjádření nebo něco špatného, co se v životě stane, může být vlastně i výhodou. To znamená, nám se to stalo. My můžeme poděkovat bývalému majiteli, že takhle si zahrál s lídry této společnosti. A já vám povím, když tady koukám na ty knihy, tak další kniha, která mě velmi, velmi oslovila, jak získat přátelé působit na lidi. Jenom krátký story. V práci, v železárnách, když jsem makal jako šroub, tak jednou za mnou přišel mistr a šel mi vynadat prostě z nějaký, a nebyla to moje chyba, jo. A já už jsem v té době, přátelé, vydělával doslušný peníze, dokonce víc než on v práci, ale rostla moje osobnost. A on, když mě takhle přišel vydat, já v klidu, já říkám, mistře, já mám doma jednu zajímavou knížku. Jak získat přátelé a působit na lidi, já vám půjčím, pecka, to si přečtěte, budete koukat, jo. On odešel, představte si, že přišel za půl hodiny, já z ničeho nic, on sem přišel omluvit, jo.
To bylo dobrý. A jako v té době, když jsem si uvědomil, že vydělávat bokem při zaměstnání už zhruba 7 až 8krát více peněz, což tady vidíte, bylo to 1500 marek za měsíc, tenkrát 32 tisíc korun, tenkrát. Já vám povím jednu věc, ale byla to neskutečná dřina, stálo mě to hodně času, taky pár let. Tady jsem se dostal na tuto částku zhruba, já nevím, po 2 letech. A musím říci, že, jak už jsem řekl, hodně nákladů, hodně času, hodně vzdělávání, ale vydržel jsem. A v té době vlastně jsem si uvědomil, jakou vlastně člověk může mít vlastně hodnotu díky síťovému marketingu. A to je právě ta záležitost, která mě posouvala dál, až mě z Rokycan vlastně obchodní aktivity posunuly do Prahy, kde jsem se díky jedné společnosti seznámil s mojí ženou, s kterou jsem 16 let a dneska podnikáme a jsme rádi, že vlastně jsme naši společnou řeč. I tohle to má velkou výhodu, protože pokud dva partneři vlastně myslí každý jinak, v rodině jeden chce být aktivní a druhý je velmi pasivní, dokonce bych řekl někdy až hnusně pasivní, protože jo, tam to znáte, prostě neustále dohady a ty to nedokážeš a nemáš na to a žádný peníze jsi ještě neviděl a mě to stojí peníze a tak dále. Takže v tomto směru vám musím říci, není to jednoduchý. A naopak, pokud rodina se skloubí vlastně jako pár, tak ty výsledky jsou dvojnásobný, protože tohle to je velká deviza a harmonela. A já, když jsem vlastně u té jedné společnosti první dělal přes 4 roky, tak jsem si myslel, že to, co už jsem si vydělával pasivně, mě dá vlastně příjem, kde si můžu podívat a zkusit něco jiného, což je normální. A bohužel ono to tak normální není, protože pokud vám někdo řekne, máte pasivní příjem a najednou vám někdo ten pasivní příjem sebere, jenom díky tomu, že jste nějaký lídr a vy jste ohlásil, že si jdete zkusit úplně jinou aktivitu, tak za to vás vyhodí. Ale pojďme dál, přátelé, protože v životě logicky budete narážet na lidi, protože budete nadšení, máte v ruce něco, co vám, jak už jsem řekl, může přinést zajímavý peníze, zajímavé benefity. Může vám to dát dohromady vaše zdraví. A zároveň, to je to nejkrásnější, můžete mít neskutečný čas. To znamená, já jsem velmi rád, že nám tady nikdo nediktuje, že už se máme vrátit z Maledy v domu, že si vyděláváme hodně peněz. Samozřejmě, jo, co máme udělat. Ne, tohle to je naprostý svobodný podnikání. Ale paradox je, vy jste nadšený a chcete se podělit s někým. A ty lidi na rovinu, oni se schovají. Oni se vás možná budou bát, vy je budete chtít kontaktovat poprvé, po druhé, po třetí. Ale oni zalezou. Proč? Protože jsou to lidé, kteří mají jenom jeden směr. Já jsem v životě potkal tolik zajímavých lidí, zajímavých uvozovkách s různými tituly, nechci se nikoho tady dotknout, jestli jste inženýři, doktory, CSC a tak dále, ale zažil jsem opravdu lidi, kterými se nedalo bavit. A logicky, my máme úplně jinou řeč a samozřejmě i v této oblasti podnikání je někdy těžký se bavit v rodině. Jo? Ty vás nepochopí. Dneska už ani sestře, ani de facto s bráchou vůbec, tam máme přetrhané vazby, bohužel i díky vlastně jedné nemovitosti. Se sestrou vlastně jsme se vlastně úplně oddělili od bratra, ale to je druhá věc. Ale každopádně, pokud člověk si řekne, já si něco poslechnu, zajímají mě informace, tak to je váš člověk. A pak je velmi citlivé, co mu všechno řeknete a jak mu to řeknete, s jakou energií. Jo? Někdy člověk je tak nadšený, že ho umlátíte argumentama a ten člověk se zalekne. Proč? Protože jste mu toho řekli až tolik, že on to nezvládne. Já když kolikrát zjišťu, kolik lidí chce být de facto profi odborník. Přátelé, nebuďte. Buďte normální, dělejte ten obchod tak, jak to vnímáte. A v tomto směru, když zjistíte, že vám to funguje, tak vaše výsledky budou čím dál tím větší. My jsme si s manželkou udělali rozhodnutí už jenom kvůli jednomu důvodu, protože manželce bude letos 61 a přátelé, je smutný, když vidíte, jak jsou na tom lidé, kteří fakt přežívají.
A nejhorší je, když se o ně nepostarají ani děti. Ono většinou dneska to obráceně, že jo? Děti neustále chtějí, aby rodiče a prarodiče vlastně jim ještě pomáhali. Takže v tomto případě, pokud se setkají dva zajímaví lidé a mají stejné touhy, tak věřte tomu, že i jakýkoliv neúspěch vás může někam posunout. A pokud nám se stala ta, jakoby, nemůžu říct ani špatná příhoda, ale prostě ta situace s bývalou firmou, tak pro nás to byla výhra a věřím, že i pro Michala Karmazína to byla neskutečná výhra. A na rovinu, přátelé, Harmonello nám spadlo z nebe, protože my jsme čekali, s čím přijde Michal Karmazín. Michal Karmazín je člověk, který můžete věřit. Je to formát, je to bývalý ajťák a neskutečně pracovitý člověk. A hlavně, když nám tenkrát řekl, že buď přijde s nějakou firmou, kterou nám bude garantovat, nebo si na trhu máme hledat, co chceme. A to byl právě důvod, proč jsme čekali, s čím přijde Michal Karmazín. A jsme velmi vděční, že vlastně i to představení toho marketingu je úplně jiný než u jiných firmách, kde něco představují a přátelé, taky to pak jinak vypadá v penězích. To, že Harmonello je směr wellness, tak proboha, tak to těm lidem řekněte. Jsou to velmi důležité oblasti. Jestli lidé dneska se nezajímají o směry, jak harmonizovat fyzické zdraví, duševní, finanční a také oblast prevence, no tak si klidně zeptejte za nějakých další měsíc, půl rok, rok, roky, jak jsou na tom teď. Protože je velmi smutný, když lidé, kteří třeba před pár měsíci, lety na tom byli dobře, dneska jsou na tom špatně, protože zrovna i oblast koronaviru je mohla sejmout. A pak je... Pak, když přichází ještě stres, to je zabiják, tak to může mít velký vliv na vlastním zdraví. Pak to může mít také vliv na vůbec chod domácnosti, chod rodiny a tak dále. Víte, pokud děláte s firmou, která vlastně praktikuje wellness styl, tak taky proto něco musíte dělat. To znamená, to, že já osobně vlastně jsem nadšený z produktů, to samý kdokoliv z kolegů, z kolegyň. Zároveň plno lidí vlastně začalo měnit svůj životní styl, to znamená, udělali si čas pro sebe, začalo cvičit, jiný stravování, více cestujou. A přátelé, teď vám neukazu věci pro to, abych se tady chlubil. Je to spíše záležitost, aby se člověk zamyslel, jestli chce opravdu vypadat tak, jak vám to prezentuje váš lídr, váš nadsponzor, váš vlastně kamarád, protože my jsme vždycky jenom sledovali Michala Karmazína, který nám ukazoval náš životní styl. A všechno to souvisí, přátelé, i s dobrou volbou kvalitního jídla, kvalitních doplňků stravy. A co peníze? Někdo možná řekne, že peníze nejsou důležité, jsou velmi důležité. Přátelé, peníze krom toho vám můžou zároveň měnit výrazným způsobem život a je na vás, jakou cestu si vyberete? Nenechte se zmanipulovat lidmi, kteří v životě samozřejmě neměli ani snahu něco změnit. Jsou lidé, kteří chodí hodně do hospod, že jo? Znáte to všichni, mají takový ten trojúhelník nad sebou, to je ZUE, záchranný úsporný systém. Tam proberou všechno. Samozřejmě tam skritizují všechno. Já bych to udělal tak, či ona. A vy jste jim možná představili projekt Harmonello, oni ho odmítli a teď je na vás, pokud se vám nedaří, tak přesně v té hospodě oni vás properou. Jo? Oni říkají, já jsem to věděl, ježiš, ještě jsem do toho nešel, on je prominutím blbá, nebo blbej, loupej. Ale pozor, co když se vám daří, tak už s váma taky nebudou mluvit, protože přichází závist. Jo? Závist to je národní sport. A já vždycky říkám, už zase závidí, tak jdeme přiložit, Janino, jdem přiložit pod kotel. Tak ještě zvedeme výsledky, protože to, co člověk dělá, přátelé, neděláme jenom proto, aby jsme někomu ukázal, jak je hloupej. Protože dělejte to pro sebe. Vy máte svoje sny, vy máte svoje plány, svoje cíle. A já když vidím, kolik je tady nadšených lidí, kolik lidí se denně registruje, jaká jsou čísla obratová, jaké jsou výsledky finanční, tak a je to od cizích lidí, protože když se dívám na celý top ten, vemte si, kolik má firma vlastně zaregistrovaných lidí, za chvíličku se k tomu podíváme.
Ale když jsme se rozhodli s manželkou, že si budeme plnit svoje plány a cíle, tak jsme začali. Ono už i první milion byl nad standard, druhý, třetí, čtvrtý. A to nekončí. Pátý, šestý, sedm milionů vydělených za rok a 4 měsíce. To je extrém. Pojďte se na ty grafy. Ale přátelé, to není o našich milionech. Já jsem velmi rád, kolik lidí si tady přivydělává od 10, 20, 30, 50, 100, 150 a více až do 500 000. A to se také promítá logicky do celkových výsledků jednotlivců nebo rodin. Tady vidíte Alenka Bajtošová, zaregistroval se jiný v únoru. A v dubnu mám tušení Ališa Gajč. Ale pozor, oni nedělali, oni to začátku jenom oťukávali společnost díky produktům. A pak najednou se začaly dít věci. Já jsem velmi rád, že tady Iveka Nosková s Pavlem, jsou to naši přátelé, mají tam úžasný tým, skvělých lidí, vidět neskutečnou dynamiku, práci, podporu, klobouk dolů. Jsem rád, že jsem s těmito lidmi strávil samozřejmě úžasnou dovolenou od firmy teď naposled v Mexiku. Na 17 dní, to jsme taky nikde nezažili. No a samozřejmě Michal Karmazin. A pokud mi nevěříte, tak já vám ukážu ještě jednu zajímavost. Tohle to je, přátelé, jenom 10 lidí v top tenu leden, únor, březen. 10 vydělávajících lidí. Takže já vám to tady chvilku nechám, protože mezi tou 10 je plno lidí, kteří se zaregistrovali v září loňského roku. Máme tam člověka, který je zaregistrovaný v prosinci loňského roku. Má třeba vyděláno 150 tisíc, jo? Kteří jsou neskutečně nadšení. Ale víte, co je na tom nejkrásnější, na tom top tenu? Že jenom u nás, Benetýmu, stý člověk, ne desátý, stý člověk vydělal minulý měsíc nějakých 9 300 korun. Stý člověk. A věřte tomu, je úplně jedno, kdo tady v tom top tenu je, protože ten člověk něco dokázal. Ale na rovinu, je úžasné, když vidíte vlastně výsledky od ledna. Ale jak vypadaly výsledky od ledna roku 2020? Tam byl příklad, nebo od března roku 2020, tam byl příklad stý člověk, přátelé, který si tam viděl u nás v Benetýmu 312 korun. Ale rok na to přes 9 tisíc. A druhá věc, protože provize, které se tady vyplácejí, jsou vypláceny, přátelé, každý týden. Ale protože vidíte vlastně ve výplatnici každý den, tak jsme s manželkou vždycky říkali, byli jsme pokorní, je tam 500, je tam 1 000 korun za den. A teď si vemte, jak to stoupá. Dovedu si představit, že jsou taky dny, kdy máme vydělaný do rodiny 50 tisíc za jeden den? To si nevydělá člověk zaměstnán. Jak je to možný? Je to daný systémem, je to daný nárůstem obratu, je to daným vlastně lidmi, kteří pochopili, že tady je šance. A právě celý výsledky společnosti, které vám tady představuji, lámou rekordy, obrat firmy více jak 100 milionů, prodáno 140 tisíc kusů, registrovaných členů 12 tisíc, vyplaceno 56 milionů 500 tisíc. Samozřejmě ty čísla se mění, to jsem dělal včera, takže určitě to zase dneska neplatí. Ale na rovinu vám musím říct, že jenom Benetým, protože opět člověk s nikým nesoutěží, prostě sešla se skupina zajímavých různých nových lidí. A jestli tady už děláme víc jak poloviční obrat firmy, tak klobouk dolů všem lidem, kteří se na tom podílí, ale i všem ostatním, kteří vlastně se podílí na celkovém obratu celé společnosti. A jedna věc je zajímavá, že ty obraty, vidíte, od toho 12. měsíce 2019 jdou furt nahoru. Jak myslíte, že dopadne 4. měsíc? Opět se překoná hranice březnového výsledku. A co je aktuální? Pokud plán byl na letošní rok 150 milionů, tak přátelé, samozřejmě, když už teď je více jak 100 milionů, tak počítejte a máme duben, jak to bude vypadat do konce roku. Co zatím souvisí, že se spousta lidem opět zvednou neskutečný příjmy, ale hlavně těm novým. Takže vy, kteří dneska se rozhodujete, jestli Harmonello si máte vyzkoušet nebo chcete vzít do svých rukou a pustit se do toho, naplno, abyste měli opravdu takovej příjem, který jste normálně nikde nevydělávali. Já vám musím ještě jednu zajímavost. Já když vlastně jako lídr kolikrát komunikuji s různými lídrami různých společností, oni jsou v šoku. Dělají 5-10 let a ty příjmy nemají.
A nebo naopak po 5 letech mi řekne, já už mám 120 lidí zaregistrovaných. Za 5 let? No to je krásný číslo. To my děláme de facto za 14 dní nebo za týden. Jo? Asi takhle. 120 lidí, teď si vemte vlastně, jak to vypadá. A opět, jak je to možný? Je to daný vlastně kvalitou, systémem a penězi. No a logicky, na takovém obratu se samozřejmě někdo podílí, přátelé, takže já bych v první řadě chtěl pogratulovat, že jenom v Benetýmu dneska máme vlastně několik diamantů, tady vlastně vidíte, je to moje maličkost, Ališa Gajče, trojitý diamant, Jana Benedová a tak dále, protože vím, že tady Ivetka Nosková, dvojitý diamant, Pavlína Brožová, taky diamant, jo, a samozřejmě jsou tady další kolegové, kolegyně, kteří už dosáhli této významné pozice. To jsou třeba tady, co ukazují, jsou lidi, kde zrovna Radek Malovaný od září, Míša Farník od září, Helenka Zavadilová taky, Míša Sklářová, ta je tady od prosince a tak dále a tak dále. Takže pokud někdo si myslí, že není vlastně možný dokázat udělat vlastně rychlý posun dopředu, tak tady vidíte ukázaná platí. No a pak jsou tady ještě další pozice, máme tady logicky ještě pozice platinový. A opět tam už je spousta lidí, kteří se dívají na pozici diamantovou. Takže těchto pozic samozřejmě v celé firmě, já to tady mám někde napsaný, platin je 28 celkově, u nás jich je 17, úžasný číslo. Takže opět velká gratulace všem platinám. Goldy už tady nemám, protože goldů je už 63 v celém Harmonelu a u nás, co se týče goldů, je jich 40. Přátelé, jedna dobrá zpráva. Harmonelo je ryze česká společnost a co je aktuální, to je poprvé v životě, co dělám vlastně českou firmu a vlastně od začátku, od startupu. A věřte mi, že to, co se dá, připravuje, jaká bude expanze do dalších zemí, to budou neskutečný obraty, neskutečný čísla. A teď pojďte chviličku pracovat. Tak přátelé, já bych se vás chtěl zeptat. Je vás tady 132, úžasný číslo. Jaké máte vůbec vy svoje sny? Protože jste v Harmonelu. A chcete si jenom přivydělat, nebo se chcete seznámit s produkty, něco si vyzkoušet, a pak třeba člověk skončí, protože si řekne, už jsem to své zdraví dal do pořádku. A nebo naopak budete budovat. Budete chtít tvořit vlastně něco, co vám dává obrovskou příležitost. Je jedno, jestli to bude platinový manažer, diamantový manažer, jestli budete toužit mít polepený auto a za to dostávat benefity. A nebo naopak budete mít jiný přání, jiný sny, protože já když tady rozebírám kolikrát úspěšní lidi, tak oni jsou všichni v šoku, ať je to ten či onen, protože vlastně ty výsledky finanční jsou už teď pro ně takové, že vlastně jim začínají plnit vlastně daleko dříve jejich vysněné cíle a touhy, které si naplánovali. Pokud chcete s Harmonelem taky poznat dobrou partu lidí, splňte si dovolenou, která vlastně teď běží do konce letošního roku. Tohle to je vlastně dovolená, na který jsme byli letos. Můžu říci, jak už jsem tady nastínil, nikde se nám nestalo, aby nám firma zaplatila 17 dní s cestou, kde se o nás postala, bylo to vlastně v Mexiku. Úžasná dovolená. Musím zdůraznit, že opět tady vidíte, bez rozdílu, jestli jsou to lidé od nás ze struktury nebo od někoho, my jsme vytvářeli velmi dobrý tandem právě s Ivetkou a s Pavlínkou a samozřejmě s dalšími lidmi, kteří k nám měli vztah. A co se týče právě teď soutěže na novou dovolenou, tak si představte, že už je 5, teď já, co jsem se dneska dozvěděl, tak asi 2 lidi, tam jim chybí někomu 20 bodů, myslím, že zrovna Míša Sklářová jí chybí 20 bodů, jsem dneska koukal, a Honzovi Kvapilovi, mám tušení, chybí taky možná už, takže podle mě klidně zítra, pozítří můžou být vlastně další lidé, kteří splní vlastně tuhletu zajímavou bonusovou dovolenou od firmy Harmonelo. A věřte, že pokud nás na této dovolené bylo 20, tak tady očekávám, že nás bude možná 50. Tak, přátelé, a pojďme chviličku pracovat, protože to je téma dnešního vysílání. Na rovinu, jak už jsem se tady zmínil,
tak bych teď velmi rád chtěl porovnat některé detaily, které se za těch 30 let změnily. To, jestli umíte nebo neumíte telefonovat, anebo se toho bojíte, to je normální. Já mám třeba telefonování rád, protože dokážu s těma lidma trošku vyhrát, ale hlavně důležité je naslouchat, co ty lidi říkají, protože jo, já vám tady několik telefonátů potom ukážu. Ale bez seznamu vůbec nezačínejte, protože v tomto směru to je náš kapitál. Víte, dřívější prezentace jsem oblítal, objezdil, protože tam se tenkrát nepoužívali žádný online vysílání. Jo, tam maximálně jste někam přijel, vyndal jste data projektor a šel se prezentovat z notebooku přímo živě pro lidi. Jo, pak se něco sepsalo, odjelo se domů. Velmi náročný, a teď je otázka zase, jak ty lidé byli vybaveni. Jo, pokud neměli toto vybavení, no tak jak to mohli dělat? Že se setkali s někým, vzali tušku papír, i tohle to funguje. A možná krom toho je pro lidi, kteří budou dělat postaru, tak jim to jakoby nezatracujte, jo? Protože je to jejich volba, ale dělejte to jakoby třeba půl na půl. Já vám povím jednu věc. Já mám rád vlastně vysílání online z několika důvodů, protože tomu člověku můžu představit něco i klidně, že udělám sdílení obrazovky, provedu ho celou kanceláří, ale když dělám telefonát, tak už trošku vnímám vlastně tu hlasovou intonaci, jakým způsobem ten člověk reaguje. Pokud je opravdu ten člověk už v tom telefonátu těžce otrávený, tak klidně ten telefonát velmi rychle ukončím, protože nemá cenu mu tady prezentovat něco o společnosti, která mu může pomoci právě vytrhnout ten spaty a on to nechce. On nechce nic. On je prostě vyhaslej, jo? Ničemu nevěří, otrávený životem. Jo, takový lidi mám nejradši. A když už mě opravdu hodně naštve, tak řeknu, ale Franto, víš co? Jo, a když takhle poslouchám, tak jako u tebe bude lepší. Jdi domů, vykopej si jámu, oblož si takhle hezky dřevem, lehni si tam a čekej, ono to přijde. Protože na rovinu, já se mu nevysmívám, ale co s ním pro Boha? Ale zase na druhou stranu, on vám ukázal to tvrdý ne, jo. Takže si uděte obrázek, ano, hurá, máme ne, ono přijde, ano. Takže na rovinu, to jsou věci, které se dneska je úplně jinak. A já jsem velmi rád, jakým způsobem se vlastně přenáší ta duplikace. Vemte si, kolik obchodních partnerů v síti dneska si dělají své vysílání. Krom toho vím, že dneska Ališa Gajič zrovna dělá vysílání ve stejnou dobu pro Helenku Zavadilovou a pro Míšu Sklářovou, takže se mi dneska omlouvali. Nevadí. Tak. A pojďme se podívat na těch 6 základních kroků. Čas je dobrý, tak určitě se vám tady budu minimálně ještě půl hodiny věnovat. Víte, přátelé, cíl, který dneska samozřejmě chcete splnit, chcete dokázat vlastně někomu, že jste si vlastně ten svůj sen a cíl splnili, tak je třeba vědět přesně, co je to za cíl. Pokud máte touhu, já nevím, že budete pravidelně na dovolenou, tak už byste měli vědět, do jaký lokality chcete vědět, kolik to bude stát. To samé, pokud člověk má tendenci, že si jednou postaví baráček, nebo nechá postavit. Nebo eventuálně si chcete koupit nějaký auto. Ne nějaký auto, ale jaký auto. Jakou to bude mít barvu, jaký to bude vybavení. Hoďte si ho někam na stěnu a koukejte na něj, když jsem k tomu datum. Já vám povím jednu věc. Já jsem tohleto vždycky prezentoval, nebo jsem to slýchával. Já jsem to nikdy neudělal. Pouze jednou v životě a od té doby to dělám pravidelně. Takže moje auto vlastně tenkrát, měl jsem takhle nalepený o Hyundai Santa Fečko v černý barvě, protože se mi líbilo. Tenkrát jsem dělal pro jednou firmu. Dosáhl jsem tam pozice určitý barvy a to auto vevnitř svítilo modře. Říkal, takový auto budu mít, černý, takže jsem si ho nakonec vylepil, dal jsem tam datum, dokonce jsem to splnil o měsíc dříve a to auto jsem si nechal dovíst nový z Itálie. Automatu tenkrát, jo. Bylo to hodnota asi milion. Na normální okolnosti bych si na to našetřil, jo. Ale jsou lidi, kteří si budou chtít splnit třeba 5 nejdůležitějších věcí ve vašem životě, které si nedají vyčistit z penězích, jo. To je třeba, já nevím, že budete samozřejmě chtít změnit vůbec kompletní životosprávu. Budete chtít třeba, já nevím, si doplnit vzdělání nebo cokoliv jiného. A tady v tomto případě, přátelé, ten cíl je pro vás hnacím motorem. A nejkrásnější, když lidé v Harmonelu už vidí neskutečné výsledky a začínají si ty cíle plnit.
Ale pak se vám stane to, co nám, protože zrovna jsme dneska s manželkou o tom hovořili, když řekla, já jsem si nikdy nedokázala představit, že bych mohla být měsíc na tak drahý dovolený. Ale víte, co je největší sranda? My, kdybychom měli hlídání pro psa, tak ani nejdeme domů, protože ty příjmy jsou tak vysoký, že klidně zaplatíte další týden, další týden, další týden, další týden a ještě vyděláváte. To je finanční nezávislost, přátelé, kdy nepočítáte peníze. A tak je to vidět potom v těch různých bonusech, benefitech tady těm vlastně číšníkům. A když se tady díváme, jak i v tomto rezortu, on je tady teď Ramadán, tak tady je de facto možná víc personálu než hostů. Jo? Tak si nás hýčkají. A to je to nejkrásnější, když si kolikrát člověk vlastně udělal představu, jak fungují bohatí lidé. Ale bohatí a bohatí je velký rozdíl. Že? Jsou lidé bohatí a jsou hloupí, nebo si neukáže ani pořádně udělat radost v tom životě. A jsou naopak lidé, kteří vlastně se dostali k určitým penězům, svojí pracovitosti a jsou stále pokorní. Buďte pokorní a přijdou peníze. Buďte slušní. Vyžadujte tohleto od lidí. Buďte přátelští. Nebuďte diktát, protože pokud vy jim budete dělat diktaturu, tak oni za chviličku vás nebudou mít rádi. Jo, musíš. Nemusí vůbec nic, ale může. Velký rozdíl. Takže přátelé, ten seznam máte v první řadě tady. Ta škatulka je pro vás velmi důležitá. Petr Drozen vám teď ukazoval, jak oslovuje studený kontakty. A já to mám rád taky, protože pokud tady kolikrát otevřu telefon, tam je tolik ještě lidí, který jsem se ani nedostal. Proč? Protože oni díky tomu, že ta síť roste, tak pracujete furt s novýma lidma v hloubce. Jo, nejenom se svýma přímákama, s novýma lidma v hloubce. Tím si stabilizujete svoje podnikání. Hloubka to je stabilita, šířka to jsou peníze. A tady ale pokud někoho najdu, tak samozřejmě můžou oslovit. Ale vemte si, to je telefon, ale vy máte spousta lidí, kteří vám kdysi někdy něco prodali, nebo jsou to vaši kamarádi dřívějška. Paradox je, kolik mám známých třeba i v té fabrice. Myslíte si, že jsem tenkrát někoho oslovil v té fabrice? Ani jednoho člověka, víte proč? Oni by se mi smáli. Jo? A v tomto případě, přátelé, vám musím říct, že jsem musel teda oslovit někoho jiného. No tak hold, asi jo, tak asi ty lidi přišli. Neměl jsem žádný potenciální kmen lidí z dřívějška v nějakým síťovém marketingu. A dneska vám řeknu ten paradox. Když se dívám do celkového top tenu 100 lidí, tak jestli tam najdu s manželkou 13-14 lidí, který jsme znali. Jinak celý ten top ten, to jsou noví lidi. Takže nezoufejte, nebrečte, protože ty lidi vám přijdou. Ale vydržte, protože pokud to zabalíte, že jste oslovili 5 svých známých a oni vám řekli ne, no tak samozřejmě tudy cesta nevede. Přátelé, jinak ty kontakty se neustále musí doplňovat. Kdekoliv necháváme stopu. I na dovolený, kdekoliv. A nebo ty lidé, kteří samozřejmě vás sledují na Facebooku, Janina teď, až se vracíme v neděli, tak Janina už tam má paní připravenou, která napsala, hele, jdu do Harmona, líbí se mi to, sleduju vás. Vidím to všechno, jak se vám daří, já jsem si udělal trošku obrázek, už se mi tady některé věci vyčistily, v neděli jdeme dělat registraci. Půl roku. Nebo jsou lidé, kteří, přátelé, taky se nám to stane, nemyslíte si, jsou lidé, kteří s náma kdysi dělali a vždycky nás chtějí navrtat do nějakých svých aktivit. My jsme to odmítli a tak jsem zjistil například, že ta dáma třeba ani nám neřekla, že dneska nakonec někde zaregistrovaná v Harmonelu u někoho jiného. A co? Bude nám to vadit? Nebude. My jsme samozřejmě znali její aktivitu a přátelé, představte, že ta dáma už nám to udělala po druhý. Jednou dokonce byla v šoku, když jsme byli v Americe, v Las Vegas a tam objevila a já jsem říkal, Janino, počkej, tady ta dáma tady bude. No, málem spadla ze židle, když mě tam viděla, samozřejmě. Ale víte, co je to nejkrásnější? Když si člověk může vybrat někoho jiného, má na to právo. Ale pak, až za náma nechodí, že něco potřebuje, protože vlastně ten člověk vlastně už vás ztratil. Jo? Má smůlu, vybral si někde jinde, budiš, tak ať pracuje tam, kde eventuálně by měl dostat informace. Takže lidé, kteří samozřejmě by v první řadě se měli dostat do vašeho seznamu, to jsou lidé, kteří logicky i při tom sportu chtějí si chránit zdraví, jo, nebo eventuálně chtějí momentálně teď sundat váhu, starají se o sebe, nebo eventuálně mají tam zdravotní problémy,
lidé, kteří krom toho i prošli koronem, naperte jim tam produkty, jak jsou důležité vlastně ohledně podpory, posílit imunitu, vitalitu a tak dále a tak dále. A pak to jsou lidé, kteří mají zkušenosti v nějaký obchodní síti. Ale pozor, jedna chyba, kterou tady vidím kolikrát, člověk se zaregistruje, neporadí se se sponzorem, neporadí, vůbec nám ani neřekne, jo, mám třeba tady 5, 6, 7, 8, 10 zajímavých lidí a někteří jsou obchodníci a jdou na ně sami. Narazí většinou. Víte proč? Protože nemají argumenty, nemají co ukázat. A ještě v tomto směru ten člověk, který je v nějaký síti, jiný síti, on se navyšuje nad ně. A pokud ten člověk krom toho ještě nebyl úspěšný, tak si představte, že on pohrdá, aby šel pod něj se zaregistrovat. Jo, možná by šel pode mě. Jo? Já jsem třeba zažil pána, který nechtěl jít pod tu sponzorku. A já jsem řekl, ale já tě nebudu registrovat. Ta paní je tvoje, vlastně ta tě doporučila, nebo já mu vykal, ta vás doporučila. A vy, když se zaregistrujete pod ní, jdete do stejné silné linie i pode mě, takže u vás se nic nemění. Takže nakonec samozřejmě stoupil, paní byla úplně nadšená, protože u toho jednání vůbec nebyla. A já jsem jí řekl, Jiřinko, toho pána máš zaregistrovanýho. Máš tam vyděláno 1250 korun. Ježišmarie, a to byl další, 5 lidí se mi takhle udělal. Ale je fakt, že ona pracuje, je na Goldu, ten pán pod ní taky. A samozřejmě je to pak krásný, když tady vlastně ukážete tu svoji poctivost. A v tomhle tom směru, přátelé, jestli si někdo myslí, že vlítne právě na ty svoje nejlepší kontakty, tak někdy udělá víc škody než užitku. Nechoďte na ně sami, nikdy. A nebo to aspoň proberte se sponzorem a on vám poradí, co byste jim měli říct těm lidem, aby to bylo aktuální. Pojďme dál. Samozřejmě vyplatí se někde informovat ty, kteří splňují některé z následujících kritérií. Tyto lidé kontaktujte určitě společně s pomocí vašeho sponzora. Teď vám tady říkám, jo. Ale hlavně, co je důležité, lidé, kteří krom toho vás i znali jako obchodníka, a dokonce třeba je to společný známý, tak kdyby ten člověk logicky mi řekl, ale oslovil jsem Marušku Horskou, a já říkám, no vidíš, tak já s ní vedu jednání, vidíš, ale pokud je to tvoje dobrá kamarádka, no tak se domluvím, já ti nechám. Protože v tomto směru tomu člověku rád pomůžu. Jo? A tady na rovinu, pak je velmi důležité, že ten seznam neustále doplňujeme. Budete mít lidi, kteří vám v tom seznamu samozřejmě budou figurovat a možná budete mít jako trumf silně vás klamou. A pak budete mít člověka, o kterým ani nebudete počítat, že se zaregistruje a bude dobrý, protože momentálně ta jeho situace se vyselektovala tak, že zrovna Harmonello mu zachránilo, jak se říká, život v oblasti zdraví, zachránilo mu samozřejmě peněženku, nebo oživilo peněženku. A jakmile ten člověk je polit živou vodou, tak uvidíte, co se z toho člověka může stát, stane se z něj klidně lídr. Takže přátelé, tady vlastně logicky i od toho negativního člověka nakonec můžete získat, ne, i když je to méně pravděpodobné, protože pokud vám člověk říká, ne, do toho ani nepůjdu, tohle to je pyramída, blablabla a tak dále, nemáš někoho, koho by to zajímalo? Nemám. Jo, takže ty lidi málo kdy vám někoho dají. Tak a pojďme na pozvání a dohodnutí schůzky, protože cílem třetího kroku je vyvolání zájmu, takže vaše pozvání bude mít takovou váhu, že zaujme potenciálního klienta možnost řešení svého problému. Takže v tomto případě je velmi důležité se na to dotyčného připravit. Máte ho v seznamu, řekli jste kolegovi sponzorovi, hele Petře, mám tady člověka, on dělal kdysi toto, je mu tolik a tolik, jo, zajímají ho peníze, byl vždycky aktivní, ale já si na ně netroufám. Co s tím? Úplně jednoduchý. A tak jsou dvě možnosti. Buď mi dáte na něj telefon a já mu zavolám s tím, že samozřejmě buď ho informujete, že máte pro ně jednu zajímavou informaci, o který byste se chtěli s ním poradit, jako se schopným člověkem, ale že vlastně mu bude volat člověk, který tuhletu společnost de facto zastupuje jako lídr, blablabla a tak dále, je tady v podstatě delší dobu. Jestli by mu to nevadilo, to je jedna z možností. A nebo to uděláme vyloženě, jak se říká, jako nástřel, protože pro mě není problém tomu člověku zavolat. Ale nesmíte mi říct, pokud mi řeknete, že nesmím říct, kdo mu dal kontakt, tak nevolám.
To je špatně, jo? Vy chcete, aby ten člověk byl s váma v síti a nesmí mu říct, že jste mi ho dali jako doporučitele nebo doporučení, tak to ne, to nefunguje. Takže v tomto případě, přátelé, pokud budete volat svým známým, tak jak tady vidíte, jo, vždycky, když tomu člověku volám, a je to třeba zrovna z telefonu, tady mám příklad Jano, tak pokud je to kamarádka, tak vím, že Jana třeba něco dělala, tak jí zavolám a řeknu, ahoj Jano, možná jsi překvapená, že ti volám, tak v první řadě bych ti rád vysvětlil důvod, proč ti volám, takže se chci zeptat, jestli máš na mě chviličku. Jo, ona něco řekne. Tak a já řeknu v první řadě, než ti budu prezentovat, proč ti volám, chci se jenom zeptat, jak se máš, co se u tebe změnilo za tu poslední dobu, co jsme se 2-3 roky neviděli. Já ti potom povím, co se změnilo u nás a budeš koukat. Jo, víte, tam je velmi, velmi taková pohodovka, protože my logicky máme v ruce už co ukazovat a je tady spousta lidí, kteří budou rádi i za těch 10 tisíc, který vyděláváte, 20 a tak dále. A co produkty? Takže pokud ten dotyčný samozřejmě logicky mi dá souhlas, má čas a řekne mi momentálně, co se u ní změnilo, tak teprve postupně i začnu seznamovat vlastně s projektem Harmonela. Asi takovýmto způsobem. Takže Janino, dobře poslouchej. Ty jsi mi řekla momentálně, že práci ještě seš, síťový marketing samozřejmě už tak okrajově a peníze by si potřebovala a samozřejmě v tomto věku žádný jako zabezpečení finanční, žádná hitparáda, takže určitě jakákoliv dobrá informace by tě samozřejmě oslovila. Taky samozřejmě řeknu, tak poslouchej dobře, já jsem se seznámil ze společností Harmonelon, který nám v té době představilo 4 unikátní výrobky v oblasti de facto mikrobiotu, to znamená produkty pro zdraví, je tam samozřejmě špičkový kolagen, jsou tam produkty vlastně na ochranu našich střev a tak dále a tak dále. A krom toho ta společnost nám představila neskutečně zajímavý benefit, to znamená, co by si z toho mohla mít, pokud by si začala využívat tyto výrobky. Je pro tebe aktuální se něco dozvědět o produktech? Protože pokud je to obchodnice, tak ještě dám druhou otázku. A chceš taky vědět, jaké peníze se tady dají vydělávat hned od prvního okamžiku? No to mě zajímá. Výborně. Takže dobře poslouchej. Ani za tebou nepojedu, protože informace je tady velmi rychlá. Mám tvůj e-mail ještě někde v databázi, takže si ho jenom zkontroluji a teď ti posílám informaci. A protože jsi obchodnice, tak ti posílám celý marketing, kde se dozvíš o firmě, o produktech a o tom, co by si z toho mohla mít. Je to prezentace zhruba na hodinu, hodinu 15 minut plus minus. Tak, jak seš na tom časově, aby si mi mohla dát zpětnou vazbu, protože ta informace má obrovskou hodnotu. Takže když se na to podíváš, dneska, zítra, maximálně dávám 3 dny, jo, 3 dny, do 3 dnů, podíváš se na to, budeš mít na to čas? Protože pokud mi člověk řekne, hele, teď nestíhám, mám toto, teď ještě děti jsou doma, blablabla, tak dále, ale pošle mi to, až budu mít čas, já se kouknu. Já Janinu nepošlu, protože asi takhle, ta informace má takovou hodnotu, že kdybych ti to poslal do mailu a ty na to teď nemáš čas, tak to tam někde bude ležet. Víš co, já ti zavolám klidně za týden. Můžeme se také domluvit? Představte, co se může stát. A on řekne, tak počkej, tak to ne, tak to uděláme jinak. Hele, já se na to teda podívám zítra večer. Výborně. Takže zítra se podíváš. Můžeš mi klidně obratem po té prezentaci zavolat, protože ti povím další detaily. Ano? Pokud to nestíneš zítra, tak klidně další den. Můžeme se domluvit? Nebo ti zavolám já, OK? A mám to tam. Takže ten člověk samozřejmě už má ode mě informace. Přátelé, je plno lidí, kteří dělá jednu chybu, že zvete na nedělní prezentaci, což je úžasný. Jo, pokud je pátek, sobota. Ale ne pokud je pondělí, úterý. Tam normálně tomu člověku, který vám řekne, hele, to mě zajímá, co jsi mi tady odprezentoval. Protože logicky, pokud vás ještě zná jako obchodníka, tak on vám důvěřuje, pokud jste to nikdy nesklamal, jo? No a samozřejmě pak jsou lidé, kteří mají zdravotní problémy, že jo? To znamená v tomto směru, on si začne stěžovat, kolena, záda, jo, únava, blablabla, prostata, jo, problém ze střeva, nadýmání a tak dále, a tak dále. Koukám, že Franto volám akorát ve správný čas.
Takže mám projekt, společnost, která tady představila neskutečně zajímavý produkty, který ti doporučím. A protože jsem uživatel, tak ti musím říci, že ta reference vůbec nejen ode mě, ale od lidí, kteří to použijou, je taková, že ta firma tady samozřejmě neskutečně dělá obraty, které jsem v životě jako obchodník neviděl. Ale otázka, jestli vůbec tebe samozřejmě taky budou zajímat ještě věci, jak by si ty výrobky mohl mít zadarmo. Ale k tomu ti povím, až se v první řadě podíváš na produkt. Protože, přátelé, neposítejte člověku celou prezentaci. On tam uvidí nějaký balíčky a on se to lekne. Jo. Ježíš Maria, 25 tisíc, nebo 20, 12, já nevím. Ani 6 tisíc nedám. Jo? Takže v tomto směru dejte mu informace k produktům. A pak mu samozřejmě odtajněte ještě další výrobky, CBD, další věci, které samozřejmě postupně přijdou. Odtajněte mu doktora Lišávku, hoďte mu to tam. Doslovně mu to tam hoďte, jo? Koukni se, jakou tady máme kapacitu. Člověka, který ho nám tady závidí kdekdo. Takže to jsou lidé, kteří mají problémy. No a pokud je to člověk opět, který jak už jsem řekl, dlouho jsem s ním nemluvil, nebo eventuálně je to kontakt, jak kolikrát říká Petr tady v telefonu, vyhrabeme člověka, nevíme, kdo to je. Tak to mám nejradši, protože zavolám paní Vonásková a Jardu Vonáska máme přítit, tak zavolám paní Jiříčkový příklad. A vidím ji v telefonu a řeknu, paní Jiříčková, dobrý den, Bereda Petru u telefonu, neruším, máte na mě chviličku, rád bych vám vysvětlil důvod, proč vám volám. A teď paradoxně, přátelé, cokolikrát uslyšíte. Buď ten člověk už je tak otrávený životem nebo zrovna momentálně ve špatném rozpoložení, tak může samozřejmě reagovat různě. Ale pokud je to ve vašem telefonu, člověk, který ho tady máte uložený, jo, tak samozřejmě dá mi prostor a já řeknu, no tak marně vzpomínám, při jaké obchodní činnosti jsme se spolu seznámili, protože vás mám tady uložený v telefonu a já si tam jen tak tedy neukládám. Jo? Můžeme to dát spolu nějak dohromady, to znamená v jaký oblasti, takže nakonec to dopátráme. A třeba si vzpomenu, že to byla paní, která před 4 lety spolupracovala u jiné firmy zahraničí. A já řeknu, no jo, tak to tenkrát dopadlo, že jo. Zražení produktů, majitel se pak koupil k smrti, firma má v insolvenci někde v zahraničí, že jo, a tak dále. Celý to se rozpadlo. Co se u vás změnilo za tu dobu? A samozřejmě, šla jste ještě dělat nějaký nejsíťový marketing? No a teď ta paní opět něco otejní, že ještě třeba hledá, tak já jí klidně řeknu, tak paní Mařenko, nehledejte, protože já už si na vás vzpomínám, vy jste tam měla nějaký výsledky. Ale já vám představím projekt Harmonello, jestli jste slyšela tuhle tu společnost, protože na rovinu vy neskrývejte název firmy. Tam to normálně, vy se pochlubte, že jste u Harmonella, jo? Harmonello neznáte, no tak to buďte ráda, protože to tě vám představím něco, že mi nebudete možná ani věřit. Firma, která logicky přišla vlastně v určitou dobu, je tady rok a 4 měsíce, blablabla, dělá takový obraty, postavil to na velmi zajímavých produktech. A protože samozřejmě je to vidět i v neskutečném nárůstu registrovaných lidí, jak ze strany zákazníků, tak ze strany spolupracovníků, tak se chci paní Maruško zeptat, je pro vás vlastně aktuální se dozvědět vlastně tuhletu příležitost, která by vám de facto mohla přinést opravdu to, co teď momentálně vám chybí, a to jsou peníze? Ano, určitě, výborně. Takže se pojďme domluvit, opět předání informací, jo? Takže tady v tomto směru jsou to lidi. Pokud je to člověk, který příklad byl doporučen někým, to je taky sranda, když mi někoho doporučí, zavolejte Horáčkovi a pan Horáček, obchodník, nebo paní Horáčková, to bude možná lepší, oni když si dělali spolu nějaký jedný firmy síťového marketingu, tak když tak doporučení samozřejmě ode mě, jo? Třeba od Jindřišky, jo? Takže volám paní Horáčkový. Jo. A paní Horáčková za tu dobu samozřejmě se jí tam spousta věcí nepovedlo, změnilo. Možná i si změnila názor na síťový marketing. Tak první reakce, když jsem jí zavolal, příklad. Dobrý den, paní Horáčková, Bereda Petru, telefonu. Neruším, rád bych vám vysvětlil důvod, proč vám volám. Co je, co chcete? To taky kolikrát uslyšíte. A já říkám, no já nechci vůbec nic, jenom jsem vás měl pozdravit od paní Jindřišky, řeknu celý příjmení. Ona mi totiž o vás řekla, že jste dáma na úrovni, že nikdy neodmítáte informace a že jste krom toho velmi schopná. Co je na tom pravdy? Máte na mě chviličku teda?
jestli se na toto téma vůbec budeme bavit. Představte si, když tomu člověku to takhle řekne, tak on změkne. Jo. To řekla paní, no tu znám, aha, no jo. No. Takže paní Horáčka, já vám teď povím v první řadě, proč vám volám a kdo jsem. Představím se, kolik je mi let, samozřejmě, že už jsem v důchodu, blablabla, že tady zastupuji firmu a že mám pro ní informaci díky Jindřišce, která si na ní vzpomněla, jelikož vlastně vytváříme referenční marketing. Jo, to je vlastně podělit se o něčem, co může být zrovna pro vás zajímavý. Víte, já neřeknu, co je pro vás zajímavý, ale co může být pro vás zajímavý. Ale neznám vaši situaci. Můžete se malinko otevřít, co se týče vlastně vašeho života. Jak se dneska na tom v rovnováze zdraví, psychický, fyzický, finanční? Funguje to u vás? A ona mi něco řekne, že jo? To máte šťastný den dneska. Jo, paní Horáčková, že vám volám. Protože já mám pro vás neskutečnou informaci, příležitost, která by vám mohla pomoci vlastně vyřešit tady ty věci, o kterých mi tady říkáte. No a teď je otázkou vlastně to postupně dotahovat a dostat jí k prezentaci. A pokud je to člověk i ve vaší lokalitě, a může to být člověk samozřejmě jako obchodník, možná jsou to lidi, kteří vám řeknou, hele, já mám rád osobní setkání. Já řeknu, já se tomu nebráním. Takže klidně si dáme někde kafe, pokud nás někde pustí do nějaké restaurace, nebo někde v kanceláři u vás, nebo kdekoliv, a budeme se bavit face to face, jo? Není problém. Takže přátelé, v tomto směru, najednou ta dáma, představte si, přijde na tu schůzku, vemu počítač a ještě jí řeknu, paní Horáčku, a budeme se bavit diplomaticky nebo otevřeně? Ona řekne otevřeně, no tak to mám rád, tak to si připravte samozřejmě na mě otázky, protože já vám posílám kompletní materiál, co je společnost Harmonello, to znamená firma, produkty, marketing. A těším se na vaše dotazy, ale já vám ukážu výsledky, že mi nebudete věřit. Ale nejenom moje, já vám ukážu výsledky různých lidí, protože to není o těch lídrech. Víte, já vám povím ještě jednu perličku. Víte, kolik lídrů se buší do prsou, jak jsou na tom dobře? Pak se jich zeptám, ukažte mi teda, kolik vyděláváte. Jo, jak jste na tom? Jak dlouho to děláte? Kolik tam máte obrat? Kolik? Neukážu. Sorry, nejste otevřený. Mějte se krásně. Co s ním? Jo? Ten člověk už mlží a takhle chytají lidi do sítí, přátelé, věřte tomu. Takže tohle je velmi důležitý. A pokud tady ten člověk, jak už jsem řekl, je doporučen, tak může změnit svůj postoj už v tom telefonátu. A pokud opravdu je furt naštvaný, a ne, mě se nezajímá, blablabla, bla, bla, tak dále, tak představte si, já klidně ten hovor ukončím formou. Třeba paní Žárská tentokrát byla otrávená. Paní Žárská, když vás poslouchám, tak ona ta informace o vás, že jste ještě pozitivní a naladěná a funkční a použitelná, ono tak nesedí. Takže já to udělám trošku jinak. Víte co, netrapte se. Protože ta příležitost, která vám měla být předána, prostě vám předána nebude. Jo? Prostě tak to je. Harmonello, to si jenom zapamatujte, půjde okolo vás. A je možná, že se s touto společností někdy setkáte a budete litovat, že jste odmítla informace, které by vám mohly pomoci změnit váš život. Mějte se krásně, přeju vám hezký večer. Pa, pa. A je to. Jo? Tak, a pokud ještě voláte přes známýho, kterýmu chcete jakoby teoreticky jakoby takovou obklikou představit společnost, ale na rovinu můžete na ní fikaně. Představte si, že zavoláte kamarádovi Karlovi, a chcete na něj telefon číslo třeba na paní Jarku, jo? Jarku třeba Nováčkovou. Zavolám Karlovi a řeknu, Karle, buď zdrav, tady Petr Beneda, hele, volám narychlo. Zaprvé se chci zeptat, jestli neruším, máš na mě chviličku, potřebuji jednu důležitost od tebe. No povídej, Petře, co bys potřeboval? Hele, Karle, já scháním telefon na Jarku Nováčkovou, protože já mám pro ní tak zajímavý projekt, protože ona vždycky byla aktivní, ambiciozní, flexibilní. Jo, akční a vždycky novinky zajímají. Takže já mám pro ní takový projekt, ale prosím tě, já na ní nemám telefon. To je malér. A já vím, že ty jsi taky její kamarád, mám tuši, že jsi s ní dokonce spolupracoval. Máš na ní telefon, já bych ji potřeboval nutně zavolat. Co myslíte, že ten chlap udělá, pokud je to člověk vnímavý? Počkej, neobcházej mě, hele, jako, a pro mě ta informace by nebyla. Pro tebe? Já jsem myslel, že jsi zavrh síťový marketing. Protože tohle je věc, která naopak je neskutečně zajímavá už i z mýho pohledu v oblasti porovnání různých firm.
To jako mi neuvěříš, my jsme tady rok a jako odkud mi světí volám teď zrovna, jo, taky paradox, někomu zavoláte, jste na malé divák. Dokonce jedna paní, která teď čeká na peníze, řekla, já už jsem s panem Bene domluvila třikrát. On mi volal z Malediv, já teď čekám na ty peníze, už mám připravený 3, 4, 5 lidí, čekám, až mi šéf dá peníze nějaký koně, já už jsem docela nervózní. Samozřejmě i takového člověka bych mohl dostat do podnikání, že by ti řekl, já vám to zaplatím a pak mi to vrátíte. Přátelé, to nedělejte. Nikdy nepůjčujte peníze do obchodu. Pokud člověk tak touží být v harmonelu a zapojit se, třeba kdyby šel za malý balíček, tak ať si ty peníze někde sežene, ne od vás. Jo, tak na to bacha. Takže přátelé, v tomto směru, tady vidíte, jak je dobrý potom vlastně tomu člověku vlastně přes toho člověka vytáhnout informace a on pak nakonec bude sám překvapen touhletou příležitostí. No a konferenční hovor, ten mám rád, protože pokud tam máte konferenční hovor, tak ten dotyčný, vlastně, který dal vlastně kontakt, komu budeme volat, tak to dělám buď tak, že vlastně mám na to dotyčného telefonu, připojím se třeba opět s paní Voráčkovou teď pro změnu a řeknu, hele Jarko, tak se připojíme a tomu panovi Hammerschmidovi zavoláme. Jo? Takže zavoláme a samozřejmě vytáčím telefon já. Může to být i obráceně, když vytáčím telefon já, tak řeknu, dobrý den, pane Hammer, nebo dobrý den, mluvím s panem Hammerschmidem, prosím, tady je Beneda Petr, rád bych vám vysvětlil důvod, proč vám volám. No prosím, co byste potřeboval? Pane Hammerschmidt, nejsem tady na vás sám, je tady se mnou paní Jarka, ona by vás první řadě chtěla pozdravit. Jo, teď Jarka něco řekne, takže on samozřejmě tím, že nám dal prostor našeho času, tak ona mi potom předá slovo, protože řekne, já jsem se dostal k zajímavému projektu nebo společnosti, jsem nadšená z několika důvodů, ale protože jsem tady krátce, tak jsem si dovolila pozvat pana Petra Benedu, člověka, který vám nebo tobě představí vlastně pár zajímavých informací o této společnosti. Takže máš chvilku? Jo, mám, tak posluch. Takže já opět, pokud si beru telefon, řeknu, tak dovolte, abych se nejdřív představil, protože abych vám řekl důvod, proč vám volám já. A něco tam samozřejmě řeknu, opět věk, jo, svoje aktivity, jo, svoje zkušenosti a tak dále. Ale já vás moc neznám, jenom mi tady paní Jarka řekla samozřejmě, že jste tady nějakým způsobem byl kdysi aktivní v síti marketingu. Jak jste na tom dneska? Pracovně, jo, jak jste na tom třeba i zdravotně, finančně, jo, protože spousta lidem se bohužel život změnil k horšímu, možná i k lepšímu, ale já se chci zeptat vás, jak jste na to. Takže on něco řekne. Takže můžeme si chvilku popovídat o společnosti, která tady láme rekordy. Takže já mu tady něco představím, no. Zbytek je potom samozřejmě na to, jak reaguje. Pak už opět předávání materiálu, informací. Tak, ty prezentace, přátelé, ty, že máme nahraný, tak to je pro nás obrovská deviza. Vemte si, my jsme začínali dělat obchod a ty prezentace nebyly, že jsme měli vytvořený domén, jako máme dneska. Doménu můžete mít buď celou, nebo můžete mít, jak tam máte, doménu.harmono.video, za to si dejte lomítko produkty, tak posíláte jenom produktovou prezentaci. Jenom produktovou, jo? A nebo tam můžete mít marketing, jo? A v tomto směru právě ty lidé dostávají možnost vlastně dozvědět se velmi rychle z pohodlí svého domova, aniž by někam jeli. Jednoduchá forma. Samozřejmě pokud to budete mít jednání osobní, tak to má to kouzlo, že člověk opravdu vám, on z vás vnímá tu energii. Jo? A o tom to je. A samozřejmě v tomto případě, přátelé, když ten člověk začíná reagovat opravdu na jakoukoliv dobrou otázku, vám odpovídá ano, ano. Takže pane Horský nebo Horáček, myslíte si, že tyto produkty by pomohly vlastně ozdravit nebo pomohly řešit vaše zdravotní problémy a co se týče i vaší rodiny? No to určitě, no to je výborný. A myslíte si, že kdyby jsme touto formou vlastně předali pár informací vašim známým a ta firma by vám za to zaplatila, že by vám to pomohlo oživit peněženku? No to určitě. Otázkou samozřejmě, jak nastavíme společný program. Protože peníze tady můžete mít jakýkoliv. Jakýkoliv. A ještě vám řeknu dobrou zprávu. V porovnání u jiných společností nikdy ty firmy nejmenujte, jo? Nebo že jsme nejlepší, to vůbec neříkejte. Prostě takhle to u nás funguje, jo? Ale v porovnání s jinými společnostmi máme tady marketing, který samozřejmě dává podstatně rychlejší peníze. A to mi věřte, protože vám to zase můžu ukázat. Jo?
Takže přátelé, to je prezentace projektu. Velmi jednoduchá forma. Druhá věc, jak už jsem tady jednou nastínil, nesnažte se být tak dokonalý, že mu to odprezentujete úplně všechno naraz. Do detailu. Pro Boha to je špatně. Ten člověk jakmile zjistí, že umíte opravdu mluvit o proutech, jak Lenin hovoří nový revoluci, jo, tak se toho zalekne. Ježišmarja, to se budu muset naučit. Ne, já nejsem odborník přes produkty. Já to prezentuju tak, jak jsem se to naučil, jak to umím. Protože základ všeho je vlastně, s jakým nadšením mu to tam prezentujete. Jo, protože v tomto směru. Tady vidíte domény, šancepetr.harmono, takhle to posílám do mailu, takhle já mám udělat moji doménu. On si na to klikne a poslouchá Michala Karmazína. Druhá je produktová. To jsou základní domény udělané. Jo? Ale přátelé, nikdy to nepošlu člověku, abych si neudělal vlastně jasný termín, kdy s ním budu opět komunikovat. Jo? Já vám posílám mail a pak mi někdy zavolejte. To vůbec nedělejte. Pojďme se domluvit, kdy si zavoláme. Rovnou. Když by mi řekl, proč na to tak tlačíte? Netlačím. Ani náhodou. Ale já mám rád samozřejmě rychlé odpovědi. A pokud jste člověk a víte, že ta informace může mít neskutečnou hodnotu a ona má hodnotu, tak proč byste čekal týden? Jo? Kdybyste mi řekl, že se poprvé počítáte, podíváte za týden, já vám to fakt nepošlu. To budete koukat, ty lidi, když mají pocit ztráty, tak řeknou, hele, tak já si fakt ten čas udělám. Takže přátelé, takhle vypadají domény. No a nejdůležitější je dosledování, protože pokud vlastně všechno sedí a souhlasí a ten člověk řekne, ty výrobky jsou úžasný, co se ti líbilo víc, produkty nebo příležitost nebo obojí? Hele, fakt to je dobrý, člověče. A já říkám, to si ještě neviděl stránky. Až uvidíš celý marketing, až uvidíš celou tu kancelář a to si ještě neviděl novou, která teprve přijde, tak to já osobně. Když jsme začínali dělat Harmonilo, přátel, jak jsem říkal Michalovi Karmazínovi, Michale, to je pecka, jak my to máme vytvořený. A on říká, to ještě nic není, počkej, jak za pochodu se všechno předělává. Dneska je plno lidí, já když kolikrát sleduju ty různý dohady, jo, jak jsou lidi nepokorní. Zkuste si založit vlastní firmu, přátelé. Budete koukat, co to bude stát času, peněz a starostí. Tady máme všechno na talíři, takže klobouk dolů před celým managementem. Klobouk dolů před vůbec celou firmou, zázemím, výrobou a tak dále. Tak, člověk, když řekne, hele, mě zajímají peníze, co se ptám, a kolik tě zajímá peníze, kolik bys si chtěl přivydělat? No tak nevím, no tak různě. Ale to není odpověď, jo, řekni mi částku, protože podle toho nastavíme program. Když mi řekne, chceš vydělávat 10 tisíc měsíčně, 20, 50, já mu klidně řeknu i náš příběh. Víš, kolik jsme si s manželkou vydělali za první měsíc? 100 tisíc. Víte proč? A to byly Vánoce, svátky. Jo? Jsme říkali, Janino, to je tak zajímavý marketing, jdeme do toho. Hele, tady si vyděláme stovku. Dneska víte, na jaký jsme penězích. Ale přátelé, to nekončíme, v žádném případě ne. To půjde naopak do neskutečných čísel. A ty lidi, kteří vám to někdy zabalí, no tak pro vás jediná motivace. Ukázat tím časem výsledky, o co přišli. Jo. Takže tady, přátelé, je to velmi jednoduché. Pokud dostám kladné odpověď, na nic nečekám, jdu rovnou na věc. Výborně, takže hele, Franto, líbí se ti produktivní systém. Tak, otevři si počítač a budeš si dělat registraci ty sám, nebo ti mám udělat společně se mnou, protože záleží na tobě. Budeš platit převodem nebo kartou? Já se rovnou zeptám. Protože pokud člověk řekne ano, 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 tak jako na co čeká? Nejlepší jsou takový, kteří řeknou, já si to ještě musím nechat projít hlavou. A co si hodláš projít hlavou? Takže si nerozuměl některým mým informacím, nebo ti mám něco dovysvětlit? Nebo je to nepochopitelné? Chápu, možná těch informací bylo víc než je třeba. Tak ti některý ještě doplním. Ale je to jednoduchý, protože podívej se, si říkáš, jsi výrobky. Budeš čekat další týden, 14 dní? A nebo na to nemáš peníze? Aha. Nemáš peníze, to je jiná. Takže Franto, jedna možností. Je velký problém si dát dohromady 3 nebo 6 tisíc? Pokud budeš chtít víc, to samozřejmě můžeš. Já ti tady nebudu bránit investice třeba do Saprimu. Máte rozjezenou rodinu, budete potřebovat celá rodina plno výrobku. A tak dále, takže v tomto směru, přátelé, vidíte, jo, to je jenom kulišárna. On by rád, ale on nemá peníze, ale on se vám to bojí říct. Takových lidí je mraky, jo, protože jsou lidi, kteří si hrajou, jak jsou úspěšní, jak jsou bohatí, jak mají peníze, podnikatelé, pak si to mají všechno na úvěr, jo. Tak,
Takže v tomto směru je tam udělaná registrace, ten člověk se zapojil a teď je cílem ho dobře nastartovat. Přátelé, je to práce, věřte mi, já když zjišťuju, kolik lidí dneska, já jsem si teď dal čas, co jsem tady na dovolený, tak jsem si dal čas a díval jsem se, kolikrát ty lidi, když se zaregistrovali, jak často chodí na stránky. A zjistil jsem, že oni mají třeba Supreme balík a třeba 14 dní nebyli na stránkách. Pro boha, proč si kupovali Supreme balík, jestli chtějí dělat obchod. Nebo jsou lidi zaregistrovaní, jsou zaregistrovaní a pak tam opět nejdou 2, 3, 4, 5 dní a pod nima se děje síť nějaká, jo, se tvoří. Jo. Další věc je, nebo jsou lidi, jak jsem zjistil, zaregistrovaní, přátelé, ten zrovna včera řešili do sítě, až do Španělska. Ta dáma má koupený dva výrobky, koupila dvakrát dva výrobky, neměla startovací balík. Samozřejmě nemá ani korunu, protože nemá startovací balík. Tak to Janina podchytila. Jsme se spojili tady odsaď, na WhatsAppu. Paní je nadšená, myslím, že dneska na vysílání dokonce. Já ji zdravím. A už si koupila dneska produkty. Ale nejsmutnější, že to je třeba u nás nějaká 7., 8. hloubka. Co dělají sponzoři? Jakým způsobem předávají vlastně kvalitní materiály? Jo? Ten člověk ani kolikrát neví, že je tady nějaká doména, že je tady nějaký vysílání. A v tomto směru, přátelé, je velmi důležité přesně toho člověka vybavit, nastartovat. Jo? Ta vstupní konzultace je o tom člověku. To znamená, on by vám přesně měl říct, jak si to představuje. Ten sponzor nemá povinnost, že mu bude volat od rána do večera. Tak co, Franto, už máš seznam? Tak co, Franto, už si někoho oslovil? Tak co? Nic. Ne. Otázkou je, Franto, jenom se ti chci zeptat, kdy mě předáš ten seznam, ať to spolu prokonzultujeme? Kdy probereme to tvoje proč? Jo? Ty chceš peníze, já už je mám. Takže je to na tobě. Přátelé, další věc, neoživujte mrtvoly. Pokud si myslíte, že toho člověka neustále budete bombardovat a ptát se dotazama, jestli už má se tam tuto a ten člověk se furt bude bránit, pak vám nebude bránit telefony. Prostě nechte toho v klidu a zaregistrujte si někoho jiného. Takže kontaktuj osobu, kterou si osobu, zaregistruj, vyberte balíček, představ mu systém produkce obchodu, vytvoř název domény, webináře, live meetingy, on ten člověk by měl být na těchto akcích. Pokud není, tak je asi hodně dobrý. Vemte si, já se učím celý život, jo? Neodmítám jakýkoliv prezentace. Chodím i na nedělní, Michalo, protože každá novinka, každá informace může být pro nás opět významnou metou. No a nasvěduj nového partnera na www.harmonot.com/start, přátelé, to jsou tyto stránky. Jo? Tady máte tolik materiálu, všechno, co je důležité k tomu, aby ten člověk na sobě pracoval. Takže kolegové, kolegyně, tohle to se vám dneska chtěl odprezentovat. Samozřejmě tady ještě spousta materiálu, to si s váma vemu jindy. A tady jsem řekl velmi důležitá intervjem s panem doktorem. To používejte pro lidi, kteří chtějí informace k produktům. Námitky, těch námitek je tady mraky. Na to dneska už nemáme čas, to si vememe někdy jindy. A věřte, tohle to je hodně zajímavý téma, protože v tomto směru je plno lidí, kteří vlastně jakmile dostanou jednu, druhou, třetí, čtvrtou námitkou a nedokážou odpovědět, tak to zabalí. Takže přátelé, pojďme na závěr. Typy spolupracovníků v síti, zkoušeči, někdy až notoriční, nikoho pořádně neosloví. Jo, to znamená, jakoby oni by chtěli a zkouší to špatně a ve finále žádný výsledek. Nebo jsou to lidi, kteří víte, člověk, který to zabalí, tak tam jsou dva důvody. On to zabalí dříve, než je úspěšný, anebo to zabalí, protože ani nezačal. Ale přesto vám říká, hele, teď do toho jdu, teď se budeš koukat. Jsou i lidi, kteří řeknou, pane Veneda, teď jdu do toho, budete koukat, já budu lepší než vy. A já říkám, to je úžasný. Takový lidi lepší, než jsme, my hledáme. Pak ten člověk není vůbec vidět, přátelé. Jo? Amatéři, zkusí oslovit jenom dvakrát až třikrát a skončí, protože on to nefunguje, oni to nechtějí, je to drahý, blablabla, jo, je přesycený trh, on je tady, já nevím, 12 000 lidí nebo kolik a je přesycený trh, jo, dobrý. Profíci, oslovují systematicky, oslovují pravidelně podle plánu, emotivně se odpojí od výsledků, nehroutí se, ani se nezdá, uslyšili, ne, naopak, vědí totiž, že s každým ne, jsou opět o krok blíž, ano. Krom toho profík je člověk, který pochopil, že nemůže neustále viset na tom sponzorovi.
že třeba by byl samostatný. Ale neznamená, přátelé, že s ním nebude konzultovat. Že si tam tu svoji skupinku dá do ohrady jako ovečky a řekne, to je moje skupinka, sponzore na tu mi nešahej. Já jsem teda nezažil jako uměl, zažil jsem to v týmu někde dole, jo, kde kolikrát tam, ne, tam mi nevolej, to je moje, jo, to je silný kafe. A pak zjistíte, že ty lidi de facto nemají informace, jo, tam to někde skončilo. Takže přátelé, velmi důležitá informace na závěr. Pokud chceš opravdu změnit svůj život, nejprve musíš být ochoten a změnit svůj mysl. Tady je to v hlavě. Pokud to nemáme v hlavě přehodnocený, tak člověk nemůže mít jiný život. Nemůže prostě, tak to nefunguje. A poslední slide, než cokoliv vzdáš, uvědom si nejprve, proč jsi s tím začal. Protože i svůj sponzor má k tobě zodpovědnost a ty k němu taky, on ti dává svůj čas. On se ti věnuje, on ti vypracovává materiály, on ti pomáhá. A nejen to zabalíš, jsou lidi, kteří pak ani neberou telefony. Jo, chlapče, tak si se ukázal. No, tak co, tak sponzor, pokud je to samozřejmě profík, tak řekne, no tak co, tak za tebe si najdu dva nový. Jo? Takže, dámy a pánové, z mé stránky je to dneska všechno. Já vám všem děkuji za pozornost. Čili já tady ještě, než se tady rozloučím, já vám tady pustím dvě hezké písničky, abyste měli dobrý zážitek na spaní. Tady u nás je 12:30. Já teď musím najít tu hezkou písničku, vydržte. A teď tady mám toto, šup. Tak, jdeme na to. Takže jdu vám pustit hezkou písničku. Na závěr mě bylo potěšení, že se tady vydrželi mě poslouchat. Bylo tady 135 asi 5 lidí, úžasný. A věřím, že tyto informace, aspoň pokud vám trošku pomůžou, tak mě uděláte radost, jelikož tato moje prezentace de facto pak pro mě nebyla ztrátová. Takže mějte se moc pěkně, jdu vám pustit hezkou písničku. A pak bude ještě jedna. Yeah.
Přátelé, ještě vám pustím jednu písničku, poté se vracíme v sobotu domů a protože tam u nás zima, tak trošku na to navážu. Takže ještě jednu hezkou písničku vám pustím. A tím se s váma dneska loučím. Byli jste úžasní posluchači, já vám v první řadě gratuluji. Tuto dámu taky miluju, to je úžasná zpěvačka. Takže krásný večer, dobrou noc. Miss her.